Čau lidi, tohleto video budou fakta o mě a o mých koních, o mém ranči, jak chcete, ale k tomu potřebuju něco na hlavu, že jo? Jo, miluju klobouky. A mám jich vážně hodně. Střídám je podle nálady, a nebo podle počasí. Mám hada a jmenuje se Bambulka. A hraju na ukulele. Jsem westernový jezdec. Miluju western. Používám hodně provazový vybavení, takže mi nesmí chybět rozhodně v sedlovně. Už řídím 5 let. Mám psa, německýho ovčáka, a tom už je Ruby. Taky 5 let. Ufuj, mimochodem jmenuje se Ruby. Náš ranč se skládá pouze z několika pastvin, sedlovny a týhletý kruhovky. Takže nemám žádnou jízdárnu ani nic podobného a většinou jezdíme spíš ven. Takhle vypadá moje každodenní cesta ke koním. Ve stádě máme 2 kobyly a 2 valachy. Tohle je Jasper. Tohle je Victory Next. Tohle je Maggie. A tohle je Eliza Monarch. Na jedný z pastvin používáme jako napajedlo vanu. U koní nejčastěji používám červenou barvu, protože se mi prostě líbí a to vůbec není podstatný fakt. Většinou času, když jsem u koní, tak spíš než jako jezdím ve westernovém sedle, tak se prostě jen tak procházíme, mazlíme, čistíme, děláme práci ze země a nebo někam jdeme bez sedla. A proč? Protože je Kristýna líná tahat svoje těžký westernový sedlo sebou. Můj osobní kůň je Maggie, je to kříženec mezi huculem a americkým klusákem a v životě jsme nebyli na žádných závodech. Maggie je 10 let a mám jí od jejich 2 let. Takže jsme společně náš život začali před 8 lety. Tatínek, který byl klusákem, byl taky zároveň šimla. To znamená, že se narodil černý a nejspíš zemře bílý. Tatínek už je podle mých informací nyní teď úplně zcela bílý. A protože Maggie byla mnohem tmavší než je teď, tak se předpokládá, že bude postupně zesvětlávat taky.